Dneska jsme sem přišli, aby jsme si užili Mikuláša a něco hezkého si koupit a zatančit. Zatančit si s princeznou Elzou a sněhulákem Olafem, tak to byl jeden z největších taháků pro děti na mikulášských trzích v Šardicích. Dobrý den, zdravím všechny ze Šardic obecní haly u Orla, kde se konají tradiční mikulášské trhy. Co všechno tady můžou dneska lidi zažít? No tak můžou si nakoupit vánoční dárečky, různé překvapení pro děti na Mikuláše a od 14 hodin bude probíhat diskotéka Anna Elza, věřím, že se dětem bude líbit a pak venku si můžou opíkat špekáčky, což nám zařídil místní hornický spolek, kterému bych tímto chtěla poděkovat za organizaci. Místní vinařský spolek zase zajistil občerstvení jako svařené víno, čaj a spolek zdravotně postižených a seniorů, tady bude děti učit zdobit perníčky vánoční. A na koho se děti ještě můžou těšit? No tak v 16 hodin přijede Mikuláš s jeho družinou, máme krásného anděla a strašidelný čert. Budou mít pro děti taky nějaký program připravený? Tak děti vždycky, nebo u nás je zvykem, že děti řeknou básničku, dostanou sladkou odměnu a takovým zpestřením, které organizujeme už delší dobu, je fotokoutek, který je vždycky nějak tematicky nazdobený a děti si tady můžou na památku odnést fotografii. Parket se brzy zaplnil a každý také stál o společnou fotografii se slavnými postavičkami z pohádky. Někteří si zatančili i zaspívali na pódiu u stromečku. Četiku, betiku, dolaty na kyně. Dálky na faty, šibu už nebo sobit, už plánky koledu. Skákal pes přes oveš, přes zelenou louku, šel za ním myslivec, pejo na klobouku. Mikulášské trhy nabídly spoustu krásných námětů i domácí výrobků. Od medů, háčkovaných hraček, ozdobiček a košíků, po glycerinové výrobky, výrobky ze dřeva, makronky, trubičky a spoustu dalších. Velmi podnětným byl i nápad prodeje starých knih z obecní knihovny. Na trzích nabízím vyřazené knihy z obecní knihovny, kdy vlastně ještě možnost někteří lidé mají zájem o i knížky o ty starší nebo prostě za symbolickou cenu, aby vlastně byly ještě takové, jak se říká, recyklované, použité. A nejenom je to ke čtení, tady tyto vyřazené knížky, ale jsou i šikovné ruce, které z toho udělají potom i dekoraci pro různé příležitosti. O jaké knihy staré je nejvíc zájem? Nejvíc zájem si myslím tak o ty pohádkové. Chtěla bych pozvat všechny do obecní knihovny v Šardicích, která vlastně byla v nových prostorách otevřena v roku 2014 a je pěkně vybavená. Je to místo, kde se můžou setkávat různé generace od dětí až po prababičky, babičky, dědečky a myslím si, že to prostředí je velmi, velmi na vysoké úrovni. Kromě knih své výtvory nabízela například i chráněná dílna z Kyjova, kde bylo možné zakoupit výrobky a podpořit tak práci handicapovaných. Součástí trhu byly i dílničky, kde si mohli vánoční dekorace zkusit vyrobit i návštěvníci. Milé děti, doufám, že jste si užili letošního Mikuláše, že jste si odnesli nejen krásné zážitky, ale i krásné dárečky. A chtěla bych vám popřát krásný předvánoční čas, těšení se na Ježíška, na dárečky a doufám, že i na první sníh.